Češi v průzkumech veřejného mínění říkají, že církev je pro ně nejméně důvěryhodná instituce. A mimo jiné proto, že nás lidé považují za teoretiky. Za teoretiky, jejichž víra nemá na svět žádný praktický pozitivní dopad. Církev podle spousty lidí parazituje na společnosti, ale nic dobrýho té společnosti nepřináší. Svět nás má často za nedělní křesťany, kteří se bojí vzít za práci, aby si neušpinili ten svůj sváteční nedělní oblek, ve kterým chodí do kostela. Osobně si myslím, že spousta tady z těch věcí jsou předsudky, které vycházejí z neznalosti a že spousta lidí neví, co všechno církev ve skutečnosti dělá. Protože církev toho dělá ve skutečnosti daleko víc, než je na první pohled vidět. Ale musím uznat, že i tak pořád v té praktické službě lidem kolem nás máme rezervy a přistupujeme k té službě v rukavičkách nebo v rukavicích. Prostě máme strach, že když vezmeme za práci, takže se ušpiníme. A zkuste si představit Ježíše, který sloužil a předtím si natáhl gumový rukavice, aby se nezašpinil. Ježíš, když pročítáte evangelia, tak měl dost často špinavý ruce. Vzpomeňte si třeba na uzdravení slepého z Janova evangelia z 9. kapitoly. Ježíš věděl, že sloužit lidem znamená trochu se ušpinit. Třeba právě Jan vypráví o tom, jak Ježíš potkal slepého a uzdravil ho tím způsobem, že plivl na zem do hlíny. Já tady sebou taky mám nějakou hlínu, ale navlhčil jsem si ji předem, abyste se na to nemuseli dívat. Ježíš plivl na zem, plivl do hlíny a pak Jan říká, že z toho udělal blátíčko a tím blátem potřel oči toho slepého. Ale Ježíš rozhodně neměl rukavice. On se dotknul svými prsty té hlíny, toho bláta, pak se svými prsty dotknul toho slepého. A tak ho uzdravil. Ježíš se nebál, že si ušpiní ruce, když bude sloužit lidem, který ho potkávali, lidem, kteří byli kolem něj. Nebo si vzpomeňte na ten známý příběh, jak Ježíš meje nohy svým učedníkům. Špinavý, spocený, smradlavý nohy 12 chlapů. To chlapů v tomto případě si myslím, že je dost podstatné. Proč nás tenhle příběh tak bere za srdce? Proč nás tak fascinuje? Kdyby si Ježíš vzal gumové rukavice a v těch rukavicích myl ty špinavé prsty a čistil špínu za nehty, tak to není taková síla. Ale Ježíš se nebál, že si ušpiní ruce, když se dotkne špinavých, smradlavých nohou svých apoštolů. A takových příběhů bychom v Bibli mohli najít víc a víc. Služba to je něco, co spojuje teorii s praxí. Když sloužíme lidem kolem nás, tak pro ně prostě nemůžeme být pouhými teoretiky, protože služba je něco, co propojuje teorii s praxí. Služba je něco, co propojuje víru v opravdového Boha s opravdovým životem, který žijeme tady na planetě Zemi. A Ježíš ví, že pokud chceme sloužit lidem, že pokud se chceme tou svojí službou dotknout lidí kolem nás a jejich životů, takže se prostě u toho trochu ušpiníme. A nejinak tomu bylo i v následujícím příběhu, a v něm to není to, že se Ježíš ušpinil na první pohled patrný.
Ale zkuste si představit, jak by vypadaly vaše ruce, kdyby jima prošlo několik desítek kousků ryby. Co desítek? Několik stovek kousků ryby. Jak by na konci toho procesu vypadaly vaše ruce, jestli by byly pořád čistý. A Ježíš, když došlo na to nasycení 5000 zástupu, tak na to rozhodně nešel v rukavičkách. A my si můžeme otevřít vyprávění Matouše, jeho evangelium 14. kapitolu, kde se tady ten příběh vypráví. Matouš 14, příběh o 5 chlebech. Nepředstavujte si pecny Šumavy. Ty chleby vypadaly nějak přibližně takhle. Příběh o 5 chlebech, 2 rybách, 1 Ježíši, 12 učedníkách a více jak 5000 zástupu. Matouš 14, 14 a dál. Když Ježíš vystoupil, uviděl veliký zástup. Byl nad nimi hluboce pohnut a uzdravil jejich nemocné. A když nastal večer, přistoupili k němu učedníci a řekli: toto místo je opuštěné a hodina již pokročila. Propust zástupy, ať odejdou do vesnic a nakoupí si jídlo. Ježíš jim řekl: nemusí odejít. Vy jim dejte najíst. Nemusí odejít. Není potřeba, aby ty zástupy, aby ty davy kamkoliv šly. Nemusí odejít. Ježíš říká, není to potřeba. Protože jste tady vy. Já, říká Ježíš, chápu, že jsme na opuštěném místě, že jsme v poušti, že jsme v pustině. To všechno chápu. Uvědomuju si, že tu není nic k jídlu a uvědomuju si, že všichni mají hlad, včetně vás, mých učedníků. Ale vy jim dejte najíst. Oni nikam nemusí. A tady je napětí, který někdy zažíváme my sami ve své službě. Někdo něco potřebuje, něco je potřeba udělat. Někomu máme posloužit, jsme přímo u toho. Ale Bože, jak? Jak? Znáte ten pocit, když se ocitnete v nějaký situaci a jakoby v tu chvíli vedle vás stál Bůh a šťouchal do vás loktem? Vidíš to? Příležitost. Vidíš to? Tam tě posílám. Vidíš, co potřebuje? Tak jdi a udělej to. A právě tady přichází to napětí. Máme strach. Máme strach, jestli nebude trapný nabídnout pomoc. Máme strach, jestli na to máme dost sil, jestli jsme na to dost šikovní, jestli to ve skutečnosti zvládneme. Máme strach, jestli to nebude moc časově náročný, že jednou nabídnu pomoc, co když ji bude chtít i po druhý. Mám na to dost času? Zvládnu to? Ale Bůh pořád stojí vedle vás, šťouchá do vás loktem a trvá na svým. Já fakt chci, abys to udělal. Já fakt chci, aby si to byl ty, kdo půjde pomoct. Ty to udělej. Ty vyraž a udělej to. Jak často reagujeme úplně stejně jako učedníci v tom Matoušově vyprávění. Oni mu řekli, nemáme zde než 5 chlebů a 2 ryby. Ježíši, tohle je jeden talíř, který máme k dispozici, a tohle je druhý talíř, který máme k dispozici. Nemáme nic víc. Ježíši, chápu, že to po mně chceš, ale to nezvládneme. Já neznám ještě dost Bibli.
může být jedna z našich výmluv. Když přijde na výmluvy, tak jsme velmi tvořiví. Všimli jste si toho? Že když přijde na výmluvy, tak i lidi, kteří nejsou vůbec kreativní, tak najednou jsou velmi, velmi tvořiví. Nemáme víc než 5 chlebů a 2 ryby, říkají apoštolové. A Ježíš na to říká, tak mi to dejte. Tak mi to přineste. Přineste mi jenom to, co máte. Ale Ježíši, to nemůžeme zvládnout. Já bych moc rád pomohl, ale neznám dost Bibli. Tak mi dej ty znalosti, který už máš, říká Ježíš. Ale Ježíši, já nemám dost času. Tak mi dej k dispozici ten čas, který aktuálně máš. Ježíši, já nemám žádný zkušenosti. Tak mi dej ty zkušenosti, který už si stačila získat. Přineste mi to sem. Jakmile to Ježíš řekl, přineste mi to sem, tak to učedníci udělali. Co ty? Co uděláš ty? Učedníci mu dali k dispozici prostě jenom to, co měli. Nemohli mu dát víc. My si někdy myslíme, že Bůh po nás chce víc, než ve skutečnosti máme. Ale Bůh nás zná a nikdy po nás nechce víc, než ve skutečnosti máme k dispozici. Máte jeden talíř chlebu a druhý talíř ryb? Tak mi to dejte, říká Ježíš. Nechtěl po nich 3 talíře chlebu a 3 talíře ryb. Dejte mi to, co máte. Nemohli mu dát víc a Ježíš po nich ani víc nechtěl. Co ty? Co můžeš dát Ježíši k dispozici ty? Co už máš? Ne, co budeš mít za rok, až třeba za sebou budeš mít další ročník školy nebo další 3 konference. Co máš k dispozici už dneska? Co můžeš dát Ježíši k dispozici už teď? Poručil zástupům, aby se rozložili na trávě, vzal těch 5 chlebů a 2 ryby, vzhlédl k nebi, požehnal, rozlámal chleby a dal je učedníkům. Vy, kdo mě znáte trochu víc, tak víte, že miluju představovat si, co se odehrává lidem v Bibli hlavou, v hlavě, co lidem probíhá hlavou, když nám do toho Bůh nedává úplně nahlídnout. A i tady by mě zajímalo, když Ježíš začal lámat ten chleba a četli jsme, že ten rozlámaný chleba podával učedníkům a že trhal na kousky i ryby a podával to svým učedníkům, tak mě by fakt zajímalo, co se jim honilo hlavou. Jestli když Petr dostal nalámaný chleba a pár kousků ryb, jestli si říkal fantastický. To je porce tak akorát pro mě a evidentně si budu moci ještě přidat. Jsme tady na opuštěném místě, nikdo nezbalil žádný jídlo, ale Ježíš se dovede postarat o svý učedníky a apoštolové budou mít co jíst. A nebo takovej Tomáš. Jestli si říkal, on to Ježíš fakt myslí vážně. My jsme mysleli, že máme jít někam nakoupit a on to fakt myslí vážně, on ty lidi nepošle pryč. On chce, aby jsme s tím chlebem něco udělali, anebo Ondřej. To je fakt skvělý. Vypadá to, že se bude dít nějaký zázrak. Držím v ruce pár kousků chleba a pár kousků ryb a vypadá, že je toho víc než původně na těch dvou talířkách. Ale Ježíši, pro 5000 zástup je to pořád žalostně málo.
Nevíme, co se jim honilo hlavou, ale tohle, co jsem teď tady říkal, se jim evidentně hlavou nehonilo. Protože ve chvíli, kdy se rukou apoštolů dotknul ten chleba, ve chvíli, kdy tam dopadly první kousky ryb, tak oni přesně věděli, co s tím mají dělat. Nikoho z nich nenapadlo, že si mají dát svačinu, že to je porce pro ně. Ježíš dal učedníkům a učedníci zástupu. Jakmile učedníci dostali od Ježíše to jídlo, tak ho posílali dál, tak s ním šli dál. Distribuovali ten chleba a ty ryby dalším lidem. Ježíš totiž po nich chtěl jednu jednoduchou věc a tu uměli. Ježíš po nich chtěl, aby mu dělali v tu chvíli číšníky, aby mu dělali nosiče. A na to nikdo z nich nemohl říkat, Ježíši, promiň, já jsem strašně nešikovnej, já neunesu pár kousků chleba a pár kousků ryb. Ježíš po nich chtěl něco, co mohli zvládnout. A když tebe Ježíš do něčeho zve, tak tě vždycky zve do něčeho, co můžeš zvládnout. A někdy to vypadá jako maličkatej úkol. Bejt nosič jídla, ale pro Ježíše. A když do toho šli, tak o tomhle zázraku čteme v Bibli po staletí. A oni jsou tam zapsaní jako ty lidi, kteří byli součást toho zázraku. Kteří šli a posílali to, co dostali od Ježíše, dál. Zhlédl k nebi, požehnal, rozlámal chleby a dali učedníkům a učedníci zástupu. Ježíš po nich nechce, aby oni vzali ten chleba do ruky a snažili se ho nějakým způsobem rozmnožit. Není to žádnej takovýhle test víry. Petře, Danko, chytej. A až bude po všem, tak mi vrať 6 kousků takhle velkých. To Ježíš po svých učednících nechce a nechce to ani po vás. Chce po vás něco, co umíte. Chce něco, co zvládnete. Učedníci dělali to, co uměli ve víře, že Ježíš udělá zbytek. Učedníci dělali všechno, co mohli ve víře, že Ježíš udělá všechno, co může on. Učedníci dělali to, co uměli ve víře, že Bůh udělá to, co může udělat jedině Bůh. Učedníci věřili, že Bůh má nějakou práci a že se o to postará. A poslechli Ježíše, když on jim řekl, vy tady máte nějakou práci. Když vnímáš nějaký to pošťouchnutí od Boha do služby, když vnímáš, že ti Bůh říká, udělej to, zavolej jí, pomoz mu, tak tvoje zodpovědnost je udělat to, co umíš. A věřit tomu, že Bůh udělá to, co umí on. Bůh chce skrze tebe jednat. A chce jednat skrze tvoji víru. Skrze tuhle jednoduchou víru, že když tě Bůh někam posílá, tak on bude dělat to, co umí dělat jedině on. Tak jo, Bože, to může být tvoje odpověď. Tak jo, Bože, já do toho půjdu a udělám všechno to, co zvládnu. A věřím ti, že ty budeš dělat všechno to, co zvládneš jedině ty. Bože, já ti chci sloužit a chci sloužit lidem kolem sebe. A tak udělám to, co umím. Ve víře, že ty uděláš zbytek. Tohle je služba. Ty děláš svůj čas
A Bůh dělá tu jeho část. V tomhle příběhu o nasycení několika tisícového zástupu je něco, co můžeme snadno přehlídnout. Klíčovou roli tam totiž hrajou skupinky. Je tam skupinka Ježíš a 12 učedníků. A potom, to jsme mohli číst, že Ježíš poručil zástupům, aby se rozložili na trávě. A když si tenhle samý příběh přečtete v Janově evangeliu, v Janově podání, tak tam je napsáno, že se ty zástupy rozložily po menších skupinkách. Skupinky v tomhle příběhu hrajou klíčovou roli. Ať už ta 13členná Ježíš a apoštolové, anebo ty další stovky skupinek, které se tam rozložily po trávě. Ve skupince tě lidi znají víc zblízka. Ve skupince je daleko snazší, než třeba v neděli na shromáždění, dívat se druhým do očí. Protože k sobě máme blíž. Na skupince je jednodušší přijímat službu druhých a taky je jednodušší dávat to, co ti Bůh dal a sloužit a pomáhat druhým lidem. Skupinky jsou důležitý. A proto v tomhle společenství, proto v Mozaice věříme tomu, že skupinky mají smysl. Že skupinky jsou důležitý. A ty, kdo tady dneska sedíš, můžeš být součástí nějaký takový mozaikový skupinky, pokud ještě nejsi. Protože je to místo, kde můžeš některé věci, ty a Bůh, prožívat jinak. Možná víc zblízka, než kdekoliv jinde. Skupinky jsou důležitý. Ale zpátky za Ježíšem, zpátky do pustiny, zpátky za těmi zástupy. Vidíme tam totiž, jaký mají skupinky efekt. Představte si, že by sem přijel nějaký náš nadřízený, nevím, možná třeba nějaký nadsborový pastýř, třeba Marek Prosner, by sem přijel příští neděli a řekl nám, to je dobře, že je vás tady dneska tolik, protože příští neděli budeme rozdávat guláš a chleba 5000 zástupu fanoušků, který přijedou na stadion na Lízátka. Byli byste z toho nadšený a říkali byste si, tyjo, budeme moc oslovit 5000 lidí gulášem, chlebem a ještě něčím. Ještě něco by tam bylo. Byla by to nějaká evangelizační akce třeba. Říkali byste si, tyjo, 5000 lidí budeme moc oslovit. A nebo byste se podívali do diáře a řekli si, tyjo, 5000 lidí. Jak dlouho to v tomhle počtu budeme dělat? To určitě po nás Jakub bude chtít, aby jsme přišli už v sobotu večer. Ale my chodíme v neděli odpoledne na shromáždění. 5000 lidí v tomhle počtu. Ale v tom příběhu, který čteme, bylo 12 učedníků na víc jak 5000 lidí. Jak to mohli zvládnout? Protože jim tam fungovaly skupinky. Ježíš dal učedníkům a nevzal si jenom Petr a ostatní apoštolové, že by si tam sedli do trávy a koukali, nebo by ještě možná říkali, Petře, Petře, děláš to dobře, přidej, večer se blíží, nestihneš to všechno rozdat. Nebyli učedníci, kteří by seděli v trávě a neříkali, Petře, ale když to budeš dělat takhle blbým způsobem, tak to nikdy v životě nemůžeš stihnout. Děláš to skvěle, sloužíš Ježíši, ale má to nějaký mezery. Přidej, makej. Ne. Sloužilo všech 12. Všech 12 se zapojilo.
A všech těch 12 neobešlo každýho z těch 5000 lidí. Oni přišli do té skupinky, tam to někomu podali a v té skupince si pomáhali navzájem a rozdávali si ten chleba a ty ryby mezi sebou. Jenom tak se to dalo zvládnout, jenom díky tomu se ten pokrm mohl dostat ke každému z těch lidí. Že všichni učedníci se zapojili, nikdo nezůstal stát stranou. A že měli skupinky, kde si byli lidi ochotní navzájem pomoct. Ve výsledku pouhých 12 lidí obchází skupinky a tak můžou se dotknout životu více jak 5000 lidí. Chápete to, co to znamená? Co znamená, když se zapojíme všichni? Co pro tohle společenství a pro lidi, kteří jsou v tomhle městě, bude znamenat, když Mozaika bude plná lidí, kteří se nebudou štítit u špinici ruce, budou ochotní všichni se zapojit a nebude tu nikdo, kdo by jen tak koukal a byť dobře tak jenom pouzbuzoval. Dvanáct lidí dokázalo zasáhnout 5000 zástup. Nás je tady dneska 5x12. 5x5000 zástup. Spočítejte si, jaký je potenciál v církvi, kde nikdo nekouká, ale všichni se zapojí do toho, co po nich Bůh chce. Spočítejte si, jakým způsobem my, přestože nás tady není moc, můžeme změnit tohle město. Všichni jedli a nasytili se. A sebrali 12 plných nůší zbylých úlomků. Těch, kdo jedli, bylo asi 5000 mužů, kromě žen a dětí. To je co? Když se učedníci ohlídli, tak si přesně tohle mohli říct. To je co? Ježíš se dotknul chleba a ryb, Ježíš se dotknul nás. A my jsme mohli posloužit víc jak 5000 lidí. Ježíš chtěl, aby učedníci byli součástí něčeho, co je dalece přesahuje. Co si nikdy neuměli představit. Oslovit 70členný zástup, jo, dobrý. Ale Ježíš tady chce, aby byli součástí něčeho daleko většího. Aby byli součástí toho, když se Bůh dotýká lidských životů. A stejně tak vy, když někomu posloužíte a potom je hotovo a vy se ohlídnete, tak si fascinovaně můžete říct, ty jo. Fakt se tohle stalo. Tyjo, fakt máme za sebou něco tak fantastického. Koukněte na to, co Bůh udělal a udělal to tady. A Bůh říká, jo, je to fantastický a není to konečná. Ale kdybys mě neposlech, kdybys do toho nešel, kdybys do toho nešla, tak tě tahle věc mine. Tak tuhle věc propásneš. Ale já chci, aby jsi byl součástí toho, když se já, Bůh, dotýkám lidských životů. Kdysi kdo si řekl, že si tě lidé budou pamatovat kvůli tvým problémům. Lidé si tě budou pamatovat kvůli tvým problémům. Buď to těm, které jsi vytvořil, buď to kvůli problémům, který jsi způsobil, za který můžeš. A nebo si tě budou lidi pamatovat kvůli problémům, který jsi vyřešil. Lidi v České republice vnímají církev jako něco, co je naprosto k nepotřebě.
parazit téhle společnosti. Pokud se ale staneme součástí řešení, pokud se staneš součástí řešení problému lidí, kteří jsou kolem tebe, tak si tyhle lidi budou církev pamatovat jinak. Protože lidi si tě budou pamatovat kvůli tvým problémům. Buď to kvůli těm, který jsi způsobil, který jsi způsobila, anebo kvůli těm, do kterých jsi přinesl, přinesla řešení. Neodolatelná církev je nepostradatelná církev. Církev, která nic nedělá, tak je jasný, že nikomu nechybí. Neodolatelnou církev tvoří služebníci se špinavýma rukama. Lidi, kteří se neštítí toho, ušpinit se při službě druhé. Tak dneska, na co se aktuálně Bůh společně s tebou dívá? Stojí vedle tebe a šťouchá do tebe svým božským loktem. Na co se teď společně díváte? Bůh ti u toho říká, chci, aby se zapojil, chci, aby jsi tam vyrazil, chci, aby jsi nějak pomohla. Co to je ve tvém životě, co to je ve tvém případě? A jak zareaguješ? Možná ti Bůh říká, zavolej někomu. A pokud ti to říká, tak jsi někdo, kdo umí zvednout telefon. Protože Bůh po tobě chce to, co umíš. Jestli ti Bůh říká, zajdi za někým na návštěvu, tak zjevně budeš někdo, kdo umí chodit. Protože Bůh po tobě chce to, co umíš. Jestli ti Bůh říká, všimni si svojí sousedky a dojdi nakoupit. Tak jsi evidentně někdo, kdo unese nákupní tašku. Na co se Bůh s tebou dívá a říká ti, už do toho jdi. Posluš někomu, pomoz někomu. Tak udělej to, co zvládneš. Udělej to, co zvládneš ve víře, že Bůh udělá všechno to, co zvládne jedině on. Dokud dýchám,
Žiju pro ní, ona ve mně.